Ahoj lidi, já jsem Luky a zdravím vás u dalšího dílu Hejtřiště. Jsem rád, že vás vidím, doufám, že vy mě taky. I když jsem to dneska říkal, budeš odpočívat, nebudeš nic dělat, protože bych furt potomkal dál není dobře, ty boci jsou poměrně hodně vysoký. Ale otevřu si internet a co nevidím? Hejt. Ale ten je. A já tu toho hejta přímo sbírat. Tak jsem pojďme věnovat. Já jsem zase se nechal trošku tak zlanařit na další díl Hejtřiště. Představte si, otevřu internet a co tam nevidím? Tohle. Až si vyděláš práci vlastní, pak se zbálem třeba zblázni. Chlubiti se ale práci druhých, to dokáží už jen nuly. Že to dává, nedává smysl. A teď si vemte, že ten člověk psal předtím tohle. Tak, a teď baborať. Je to ochránce přírody? A nebo jenom zbohatlický popamac? Co to je? Dneska mi krásně bávo sviští, srnka ječí na strništi. Gumy dneska pálit budu, zaháním s tím vlastní nudu. Že ten kaučuk nevinný zabije nám rostliny. To mi ale nevadí, táta mi bávo uhradí. Můj táta je bohatý, nesaháte mu ani po paty. Protože si všechno koupit můžu, beztrestně vám hejtit můžu. Takže jako pokud jako ten člověk chce tak tu přírodu chránit, tak by zase se měl tě zamyslet, ale tady vlastně jde o čistý hejt, jo. Jde o provokaci lidí, že otec mi koupí auto, vy na to nemáte. Upřímně řečeno, já jsem si vždycky na všechno musel vydělat, že jo. Moje heslo bylo vždycky ora et labora. Modli se a pracuj. A prostě na co nemám, tak to nekoupím. Jo, půjčku nezavádím. Proč? Protože na to nemám. Jo, žít na dluh, to se nevyplácí v dnešní době. A to tomu dotyčnímu, toho mám opravdu rád, protože píše opravdu bomby a je opravdu studnicí těch glos. Takže doufám, že se trošku probere. Ví sám, že už i ty jeho zkazky jsou na hraně zábavy, takže doufám, že se trošku zlepší. Tak já se sama loučím a mějte se zase uvidíme u dalšího dílu. Třeba zase bude vypadat nějaká perla? Kdo ví? Srnka klíká na strništi. Dnes gumy. No, a je v záběru. Hodiny.